Dobrý večer, vážení přátelé, nebo podvečer. S hostem studia Beta Svobodného rádia po Monice Pilioni, kterou jste mohli poslouchat před chvilkou, je další skvělý host, a to Zdeněk Kytra, který se nám ozve přímo z Berlína po Skypeu. Takže Zinku, já ti přeji dobrý večer u nás. Dobrý večer, Vladimíre, dobrý večer všem posluchačům. Já jsem četl tento týden velice zajímavou informaci právě z Německa a proto jsem se těšil na tento rozhovor. Mm-hmm. Evropská komise opět udělala podvod na státy. A to, že se rozhodla, že vydá veliké dluhopisy, které si budou muset povinně koupit členské státy Evropské unie, a z těch vybraných peněz z toho objemu potom Evropská komise bude přidělovat těm státům, které si to zaplatili, poměrnou část jako pomoc od Evropské unie. No, sprosťárna non plus ultra. Mm-hmm. A ta informace byla, že německý ústavní soud na žádost několika desítek poslanců, mám takový dojem, že tam bylo především poslanci AFD, ale i další z jiných stran, to dali nejvyššímu ústavnímu soudu, teda ústavnímu soudu Německa, který rozhodl, že Německo není povinno kupovat tyto dluhopisy, protože to odporuje německým zákonům a došlo tam k nějakým protizákonným činnostem. To, podle toho se zvedla veliká válka. Slyšel jsem, že se do toho zamontoval Sereš a podobný ty. Mm-hmm. Tak jestli o tom máš nějaké informace, protože jestliže Německo, hlavní stát čtvrté německé říše pod hlavičkou Evropské unie, se bouří proti tomu, co si vymyslela Evropská komise pod vedením další Němky, Ursuly von der Leyen, no tak to už o něčem hovoří. Zdenku, jestli o to máš nějaké podrobnosti, tak bych tě rád poprosil. Ano, mám tady k tomu podrobnosti a mám tady dokonce, jsem si vytáhl i přímo části rozhovoru George Sereše, který se k tomu vyjádřil a který přišel s dalším v uvozovkám skvělým nápadem. Jak si říkal, tak německý ústavní soud, teda Bundesverfassungsgericht, rozhodl vlastně úplně opačně, než rozhodl Evropský soud. A Soros tedy ten přišel s nápadem, nebo spíše s požadavkem na takzvané věčné dluhopisy. Teda v případě téhle koronavirové krize Soros požaduje, aby se Evropská unie více sjednotila. Oni ty jeho citáty jsou důležitý, protože zapadají do sebe, do toho kontextu. On požaduje úplnou jednotu. A já ho teď odcituju. Jsem velmi znepokojen tím, zda může Evropská unie tuto krizi přežít, protože se stále jedná o nedokončenou unii, neexistuje skutečná politická a ekonomická jednota. Proto je nyní Evropa mnohem zranitelnější než Spojené státy. To je taková ta představa těchto lídrů o nastolení takového toho socialismu. Všichni máme stejně a tak dále a tak dále. A teda pro vyřešení těch problémů má Soros samozřejmě na mysli ty věčný dluhopisy. A já ho znova odcituju. Evropská veřejnost a jejich politické vedení nejsou s tímto typem věčných dluhopisů obeznámeni, ačkoliv mají ve Velké Británii a Spojených státech dlouhou historii. Byly použity mimo jiné k financování válek proti Napoleonovi, k zrušení otroctví, k financování první světové války. Jak již název napovídá, výše půjčky takového dlouhodobého dluhopisu nikdy nemusí být splacena. A teď přijde to nejdůležitější.
splatný je pouze roční úrok. A teď, a on tady uvádí i čísla, ty jsou velice zajímavý. Dluhopis ve výši 1 bilionu eur by při úrokové sazbě žádná celá 5% stál Evropskou unii 5 miliard eur ročně. A pokud by investoři znali tento nástroj lépe, mohlo by to všecko lépe vyjít. A teď pozor, Německu se již podařilo prodat 30-letý státní dluhopis se zápornými výnosy. Byl by to krok ke společné odpovědnosti. Ano, výhody však daleko převažují nad riziky, protože Evropa naléhavě potřebuje peníze. No a vlastně to neznamená nic jiného, než že jednota Evropy by se potom skládala z ničeho jiného, než ze společné závislosti. A to jsou cíle, na který Soros samozřejmě myslel roky, protože takhle jednoduše vydělat obrovské peníze, on v tom má velké zkušenosti samozřejmě, tak co by si mohl tento filantrotop, nebo jak se jim říká, víc přát. Já bych neřekl, že to je filantrop, já bych řekl, že to je zločinec non plus ultra. Je. Protože na této bázi totiž, co si teďka popsal, to, co říkal Sereš, tak opravdu funguje od svého vzniku Mezinárodní měnový fond. Ano. A když se tady lidi ptali, smáli někdejšímu premiérovi Paroubkovi, když řekl, že státní dluhy se nemusí splácet, tak se mu smáli, že je idiot. Ale on myslel přesně na tu politiku Mezinárodního měnového fondu a na tyto věčné dluhopisy, protože to znamená v podstatě jednu věc. Státu se půjčí tolik peněz, že se nebude čekat, že to jednou tu půjčku, tu jistinu splatí, ale bude platit roční úroky. A bude je platit pořád. To znamená, že za nějaký čas, 10, 15, 20 let, ten Mezinárodní měnový fond, anebo ten, který ty peníze půjčuje, tedy bankéři, tak vydělají strašlivě vysoké částky, několikanásobně převyšující původní výšku toho úroku, protože ty, teda té půjčky, protože na tom je postavený ten základ ovládnutí světa těmi bankéřskými rodinami, těmi 13, a který v podstatě dělají nový světový řád. Jo, a na tom to je postavený. Tím pádem se všechny tyto státy, které na to přistoupí, Zdenku, tak se dostanou do naprostého područí nevolnictví tomu Mezinárodnímu měnovému fondu. V tomto případě by to byl zase nějací bankéři, kteří jsou napojeni na Evropskou komisi. A ty státy by totálně po desetiletí, staletí vykořisťovali, protože takhle to funguje už víc jak 110 let s těmi státními půjčkami třeba ve Spojených státech a tak dále. Ano, tak tam mají ten FED a to, tak takže víme. Ano, je to skutečně tak a jenom ještě pro posluchače takovej doplněk. Soros má v Německu neuvěřitelné množství neziskových organizací a neuvěřitelně obrovský politický vliv, protože samozřejmě on přímo spolupracuje s německou vládou, přímo spolupracuje v podstatě s, řekněme, aparátem Angely Merkelové. My jsme si, ono už je to delší dobu, ale tak jednou o tom povídali tady na rádiu, kdy já jsem se opravil, kdy Angela Merkelová, já nevím, je to asi tak 2-3 měsíce dozadu, kdy Angela Merkelová do médií uvedla zprávu, že navázala nové spolupráce se Sorosem, takže samozřejmě, že ten vliv tady má obrovský. A zase musíme si uvědomit,
že i když je Sereš díky tomu, že zruinoval v podstatě britskou libru, vydělal na tom šílený miliardy, tak není tím, který by financoval všechny tyto neziskovky a všechny ty. On působí jako karma, jako průtokáč. Za ním stojí právě ty největší bankerské domy, ten nový světový řád, ty globalizátoři, kteří mají už několik set let propracovaný plán a on je jenom jejich průtokový finanční, řekl bych, ohřívač, ano, nebo průtokáč a hlavní řečník. Ale myslet si, že on sám financuje tyhle ty veliké neziskovky, má to rozesety po celém světě, tak to je směšné, kde pak zatím jsou mnohem bohatší lidi. Samozřejmě. A v první řadě jsou to nejbohatší rodina Rothschildové společně s Rockefellery. Je to skutečně tak a on není samozřejmě jediný. Můžeme jmenovat dalšího, například Bill Gates. Bill Gates v podstatě člověk, který taky z ničeho dokázal jakoby zázrakem vybudovat Microsoft Imperium a jakoby zázrakem, v podstatě aniž by k tomu měl jakýkoliv vzdělání, jakýkoliv předpoklady vůbec, tak se pohybuje dneska a my se budeme o něm taky, když tak, bavit, protože mám taky zajímavé záležitosti, tak ten se pohybuje dneska teda v oblasti těch vakcín a on si o sobě myslí, že prostě spasí svět vakcínama a absolutní zdraví zajistí pouze jeho vakcínama. Prostě já Billa Gatese považuju za nejenom za, jak si to říkal o tom Serešovi, za za kriminálního živla, ale já ho považuji přímo už za psychopata. Protože Soros, to, co dělá Soros, tak ten aspoň prostě se snaží nějakým způsobem tahat ty peníze taky na úkor lidí, ale ne na přímo vlastně ohrožovat nebo ovlivňovat jejich zdraví. Kdežto ten Bill Gates, a to je můj teda takový názor na to, protože jsem o něm četl teď spoustu věcí a článků, tak ten teda zachází hodně daleko a jako brát si lidi jako pokusný králíky je opravdu na globální úrovni je opravdu zvrhlost úplně největší. No a potom bychom mohli taky jmenovat, patří mezi ně i Zuckerberg, majitel Facebooku, taky mladík, který najednou vymyslel Facebook a najednou se stal multimiliardář. To prostě, že by se najednou někomu něco takového stalo, že by se stal multimiliardářem, to se samozřejmě v tomhle světě neděje, vždycky zatím někdo stojí, to už víme. Tak jenom k tomu Billovi Gatesovi. Před více než 100 lety byl dědeček Billa Gatese jako mladý vědec u zrodu takzvané španělské chřipky. On zkrátka bádal v laboratoři a měl vytvořit lék proti tyfu. Vakcínu proti tyfu, takže bádal viry. A vytvořil nějaký virus a myslel si, že to bude pomáhat proti tomu tyfu, který trápil za první světové války vojáky v zákopech šíleným způsobem. Ale pak přišel na tu svého řídícího pracovníka vojenského a říkal, on ten tyfus, sice ten tyfus potlačí, ale on je zároveň velice nebezpečný, protože na něj můžou umírat lidi jako na příznaky chřipky. A dostal tenkrát rozkaz, aby o tom nikde nemluvil, že bude zabezpečený. A dokonce jsem četl větu, chcete ten váš výzkum zničit a strávíte život jako bezdomovec, chudák, nebo nám ho dáte a my vám a vaše potomstvo zabezpečíme. On souhlasil, a američtí vojáci přivezli do Evropy tu chřipku, která měla mezi 50 až 100 miliony obětí.
Španělská chřipka se tomu říká, Zdeňku, proto, že v té první světové válce Španělsko stálo mimo, ono se jí nezúčastňovalo. A byla tam poměrně svoboda tisku, tak se ve Španělsku o tom začalo v tom tisku tehdy spekulovat, že to je nějaké podivné. A protože to byl jediný stát, který přiznal, že tam u nich tu chřipku mají taky, a jediný o tom informoval svobodně, tak se tomu dala přízvisko španělská chřipka. Ale ve skutečnosti to tam přitáhli sem do Evropy američtí vojáci právě z toho výzkumu. Takže se nemůžeme divit, proč Bill Gates najednou bez vzdělání, bez možností toho, z ničeho nic ve sklepě někde vytvořil něco, že se stal miliardářem. Multimiliardářem a jedním z vedoucích činitelů nového světového řádu. Takhle ti lidé, to samé Zuckerberg, tito lidé jsou vybráni. Oni jsou vybráni, oni jsou rodově, v podstatě postupuje to, tak jsou připravováni na roli, kterou potom budou hrát. Samozřejmě se jim musí nechat vydělat peníze, aby měli takovou tu, řekl bych, ten obrázek pro lidi, že on si to může dovolit, že je velice schopný a plněj úkoly. Mezi náma řečeno, to povinné očkování ve Spojených státech, který zavedli ze zákona tou hexavakcínou, která tam šíleným způsobem zvedla procento autismu u dětí, včetně celé Evropy, tak sám Bill Gates své děti nikdy očkovat nenechal. No tak logicky. Jo? Logicky, přesně, když tak věděl, o tak, co jde. To je jenom, já se omlouvám, že jsem tady, ale jenom abych vysvětlil, proč zrovna Bill Gates bez jakéhokoliv vysokého vzdělání se najednou stal jedním z nejbohatších lidí světa. No, protože k tomu byl vybrán. Ano, ano. My teda u toho Billa Gatese ještě minutku zůstaneme. Ano, protože jsem to říkal. Tady vyšel velice zajímavý rozhovor s Robertem Fitzgeraldem Kennedym juniorem na Patreonu a on tam, on o něm tedy se tam o Billu Gatesovi, pardon, zmiňuje s celkem zajímavýma informacema. Tak například tvrdí, že Bill Gates má komplex mesiášů, očkování je strategickou filantropii pro Billa Gatese, který samozřejmě propaguje jeho očkovací společnosti a dává mu tak diktátorskou kontrolu nad globální zdravotní politikou, tedy je průkopníkem korporátního neoimperialismu, vysvětluje Kennedy. Dále tam o něm tvrdí, že Gates je posedlý očkovacími látkami a má mesiášské přesvědčení, že je předurčen zachránit svět technologiemi a božskou ochotu experimentovat s nižšími lidmi. To s nižšími lidmi je myšleno s lidmi z nižších sociálních vrstev. Ve svém příspěvku potom uvádí Kennedy několik příkladů fatálních účinků nebo dopadů Gatesovy vakcinační strategie. A ty jsou velice zajímavé, protože například v roce 2014 prostřednictvím nadace Billa a Melindy Gatesové, tou Foundation, Gates financoval testy experimentálních vakcín proti HPV vyvinutým společností GSK a Merck a testovaných na 23 tisících mladých indických dívkách. Asi 1200 z nich mělo závažné vedlejší účinky, včetně problému s autoimunitou a plodností. A tohle je velice zajímavá informace, protože tady se už i od některých lékařů objevují zprávy, že, nebo obavy spíše z toho, že ta připravovaná vakcína, vlastně na který Gates pracuje a kterou financuje, tak by právě taky mohla
přinést ty problémy s tou plodností, jo, nebo reprodukcí. Tak a já pokračuju dál, sedm z těch žen tedy zemřelo. Vědci financování Gatesem, a o tom si mluvil ty, jsou a jejich rodiny jsou vystavováni tlaku a musí podepisovat padělané formuláře a tak dále a tak dále. Týká se to tohodle z toho případu těch dívek. V roce 2010 nadace Gatese financovala studii experimentální vakcíny proti malárii, která zabila 151 afrických dětí a více než 1000 dětí z celkového počtu 5000 mělo závažné vedlejší účinky, jako je paralýza, záchvaty a fibrilní křeče. Další příklad potom je a tohleto rozporují média, k tomu já se hned dostanu. Účelem vakcín financovaných společností nebo tou Foundation Gatesovou je snížit a sterilizovat populaci. Sám Gates v rozhovoru pro TED Talk v roce 2010 uvedl, že vakcíny, a teď ta citace, by mohly snížit počet obyvatel. V roce 2014 ho Keňská katolická lékařská asociace zažalovala za sterilizaci milionů žen bez jejich souhlasu prostřednictvím falešných tetanových očkování. Kennedy dál teda obvinuje Gatese ze zneužívání agendy WHO pro své vlastní cíle a zpomalení projektů, které skutečně podporují zdraví, jako je čistá voda, hygiena, výživa a ekonomický rozvoj. Dále společnost Gates používá nejen svou filantropii k řízení WHO, UNICEF, Gavi a PAS, já nevím, co jsou ty zkratky, to Gavi a PAS, ale také financuje soukromé farmaceutické společnosti, které vyrábí vakcíny a rozsáhlou síť předních skupin ve farmaceutickém průmyslu, které distribuují vlastně zavádějící propagandu, nebo ji rozšiřují, spíš by se dalo lépe říct, vyvíjejí podvodné studie a vyvíjejí taky monitoring nebo kontrolu jako lidí. Jo, to jsou teďkon, tam samozřejmě hovoří o tom, jak Gates má teďkon ty plány, elektronicky, buď to prostřednictvím karet, někdo říká, že snad i čipů, kontrolovat ty lidi, jestli jsou nakažený, nenakažený, dodržují odstupy a tak dále. A tak dále. A prezident Trump chtěl, aby Kennedy v lednu 2017 předsedal výboru pro vakcinaci, aby prozkoumával očkování a jejich vedlejší účinky. Kennedy je také signatářem výzvy pro církev a svět arcibiskupa Karla Maria Vigano, po kterým se teďko neuvěřitelným způsobem svezli německý média. Je důležitý o těchto z těch záležitostech hovořit z toho důvodu, že německý média tady rozjeli šílenou, ale šílenou propagandu na podporu Billa Gatese a šílenou antipropagandu na jakýkoliv kritický hlasy proti němu a právě si vzali i tohodle z toho arcibiskupa Karla Maria Vigana jako jednoho z člověků, který ho naprosto vlastně v médiích tady ponížili, protože on ještě s dalšími arcibiskupy, lékaři, právníky vlastně vydal výzvu, pod kterou se spousta organizací a vlivných lidí podepsalo, kde tedy kritizuje, nebo kde on vlastně
kritizuje Billa Gatese, varuje před těmi vakcínami a tak dále a tak dále. Já bych to mohl rozvést, když budeme mít čas, tak se k tomu potom vrátím. Teďka bych jenom dodal, Bill Gates je za chemtrails, zatím je on. A sám se přiznal, je to zpátky 3-4 roky, kdy se v jedné oblasti amazonského pralesa rozmohla malárie, na kterou mají tamnější indiáni docela dost protilátek a někdo tam sice umře, asi jako u nás na chřipku, ale většina z nich tu malárii překoná. Bill Gates tehdy rozvířil světové mínění, že zachraňte amazonské indiány, a začal tam tím systémem chemtrails rozprašovat léky nebo lék, vakcínu proti malárii. Ta malárie se sice zastavila, ale začala se mezi těmi amazonskými indiány rapidně zvyšovat rakovina plic. Mm-hmm. Ti indiáni jsou jedním z mála lidí na světě, který neznají kouření. Oni nekouří, oni to neznají. Mm-hmm. A nikdy na rakovinu plic netrpěli. Takže je docela možný, že právě proto, aby se zmenšil počet indiánů, protože kvůli ním nemůže pokračovat těžba toho amazonského pralesa, tak tímto způsobem on léčí jakoby malárii, na kterou oni jsou zvyklí, a zároveň dostanou rakovinu a umírají houfně. Bill Gates jasně naplňuje ono proklamované heslo zlaté miliardy. To je naprosto, naprosto zřejmé. Mm-hmm. Ale teď bych se rád vrátil ještě k jiné věci a k Německu. Ano. Dánsko už si odhlasoval dánský parlament zákon, že jakmile se objeví vakcína proti koronaviru, tak bude každý dánský občan povinen se tím nechat očkovat. Já osobně se domnívám, a nejsem vědec, lékař, ale domnívám se ze znalostí chřipky podle lékařů, s kterými jsem se o tom bavil, že veškerá vakcína proti chřipce je v podstatě vakcína proti chřipce, která už proti kmeni chřipky, který už proběhl na základě toho. Ale ta chřipka se vrací každý rok mutovaná, ten kmen je jiný. Takže ti lékaři, a to o tom jsem se bavil včera s jedním lékařem, oni se snaží trefit, ti vědci, do té nové mutace. Ale daří se jim tom řádově v 1-2%. To ostatní je v podstatě jenom tahání peněz lidem z kapsy, protože proti té chřipce, která přijde a která má jiný kmen, to nefunguje. A naopak jsem se dočetl, že u koronaviru mají lidi, pokud to chytnou, mnohem těžší průběh ti, kteří jsou očkovaní proti chřipce, než ti, kteří nejsou očkovaní proti chřipce. A právě proti tomu, teď v Německu jsem se dočetl, se velmi, velmi protestuje, protože se Němci nechtějí nechat očkovat, povinně ze zákona. Tak jestli by si o tom mohl popovídat, jestli o tom něco víš? Ano, tak v Německu zatím nikdo přesně takhle, teda z těch vysokých politických míst, nehovořil zatím o tom, že by očkování mělo být povinné, ale nikdo ani neřekl, že bude nepovinné. Tady se to drží tak, jako zatím se mluví jenom o tom, že očkování prostě bude a že se na něm pracuje. Nicméně, já s tebou naprosto souhlasím s tím očkováním proti té chřipce, s těma kmenama, protože já jsem před asi 3 nebo 4 rokama se nechal přemluvit a naočkoval jsem se proti chřipce. A já na chřipky moc netrpím, spíš na angíny. A po tom očkování jsem dostal docela dost silnou chřipku do 14 dnů. Tak jsem šel k doktorce a ta mi řekla úplně to samé, co si teďkon vlastně povídal ty
Ona mi prostě řekla, no víte, my jsme vás naočkovali na kmen a vy jste dostal chřipku prostě z jiného kmene. My nemůžeme očkovat na úplně všechny ty druhy chřipky. Takže jenom tohle k tomu očkování. A ano, teď se dostaneme teda k tomu dění v tom Německu zpátky. Je to ty vakcíny, to očkování, je jeden vlastně z hlavních bodů těch protestů a těch demonstrací, protože lidé se samozřejmě obávají a bojí se toho, že ty vakcíny by mohly být právě zaváděny povinně. A můžu, jak to takhle jako čtu a pozoruju, tak když se WHO podařilo vyvolat absolutní paniku z viru, koronaviru, tak právě německý vládě a Billu Gatesovi se podařilo vyvolat druhou paniku mezi hodně lidma, a to právě díky těmhle těm nápadům s tím očkováním a s těmi vakcínami. A je to pravda, že lidi se toho hodně bojí, a lidi nebo jedním z takových právě těch hlavních témat, těch demonstrací, je i silná kritika Billa Gatese a ty jeho nadace, kde se veřejně před tisícovkama lidí vlastně mluví o Gatesovi tak, jak si o něm povídáme my. A protože to je pro pro politiku Angely Merkelové a vlastně pro německou vládu velice nebezpečný, tak německý média právě od minulého víkendu rozjela od minulého víkendu zintenzivnila tu propagandu pro Billa Gatese, dokonce natočili i pořady o vlastně fake news a různých dezinterpretací a tak dále. V rádiu, já když jsem ráno zapnul rádio, tuším ve středu to bylo, tak hned prostě celý den tam jeli, nebo ne celý den, ale celý to ráno tam jeli informace o Gatesovi, jak je skvělej, jak prostě nás chce všechny spasit a tak dále. Takže ano, ten strach se vlastně přesunul ze strachu z koronaviru na strach z těch vakcín. Takže tím bych to takhle jenom jako upřesnil. Ještě k tomu jednu věc. Koronavir není chřipečka. Je to vážné ohrožení. Podívejme se, jak umírají ty lidi. Ti, kteří tvrdí, že to, a píše se to na takových různých pochybných serverech, že to jsou všechno jenom fejky, že žádné nemocnice nejsou přeplněné, tak to v podstatě se dá vyvrátit tím, že opravdu tam ten počet, když se to srovná s normálním obdobím, tak ten počet těch ohniscích nákazy mrtvých je o víc jak 200%, 300% vyšší. Na druhou stranu, Zdenku, já jsem přesvědčen o tom, že ten koronavirus je umělej, jeho základ je přírodní, to nikdo nespochybňuje, ale ta nadstavba je umělá. Ano. A i byla záměrně rozšířená. A teďka, proč si to myslím? Tady dal pan minister Vojtěch, že se tady nějaká laboratoř pracuje na výrobě vakcín a jiný politik řekl, že to je zbytečné, že to je vyhazování peněz, aby se ta vakcína vyrobila. A já mu dávám za pravdu z jednoho důvodu. Za prvé, dočetl jsem se, a nevím, jestli je to pravda, budu se na to za týden ptát paní doktorky Pekový, že jestliže člověk dostane virus toho COVID-19, toho SARS-2-CO, tak nakazuje ven, ten virus jde ven z něj už úplně jiný, než jaký dostal. Už teď je popsáno několik desítek různých kmenů toho koronaviru. Proti takovému viru nelze
nelze vyrobit vakcínu, protože každý jiný. Podívej se, jak dlouho tady je virus HIV. Do dneska není proti němu vakcína. Jsou jenom léky, které zmírňují následky onemocnění AIDS. A první případ, který já jsem dohledal, AIDS, byl zaznamenaný ve Spojených státech v roce 1967, kdy umřel jeden student na podivnou nemoc, totální selhání imunity, že umřel na nastuzení. Ani to nebyla chřipka, na nastuzení. Ten lékař, ten koroner, mu to nedalo, tak si jeho zbytky nějaké tkání nechal uložil tom formaldehydu nebo kde. A když vypukly ty šílenosti z AIDS, tak to nechal testovat a zjistilo se, že on umřel právě na totální selhání imunitního systému díky tomu viru HIV, propuknuvšího v onemocnění AIDS. Tak od 67. roku, prosím, se nenašla vakcína proti tomu AIDS a proti tomu viru HIV. Takže stejně tak se nenajde vakcína proti chřipce, protože to furt mutuje. Tak se nenajde, si myslím, vakcína proti tomu COVID-19. A znova, musíme se rozlišovat. Ten virus, to je koronavirus, SARS-2, nějaký ty drobný, a ta nemoc už propuknuvší je COVID-19, jo? Ano, ano. A právě proto jsou všechny tyhle ty pokusy s těma vakcínama velice nebezpečné. Navíc jsem se někde dočetl, že není vyloučeno, a vědci, že na tom už určité laboratoře na tom pracují, Zdenku, že tam mají do těch vakcín montovat nějaké nanovlákna, nanočipy, kterými by normálně ty lidi mohli dát to do nich, do těch lidí, a ty čipy by jim potom posílali ty informace, které oni by chtěli. Já si to neumím představit, ale věřím, že to tak asi bude. Takže se vůbec nedivím, že ty lidi u vás protestují. Ale zeptám se, co státní veřejnoprávní televize německá? Tak státní veřejnoprávní německá televize, ta právě teďkon zveřejnila docela zajímavou reportáž. Oni teda samozřejmě jedou tu státní nebo tu prorežijní propagandu, tak jak jsem o ní hovořil v případě té výzvy toho arcibiskupa plus těch dalších lidí, ale na druhou stranu na CDF, což je druhý program veřejnoprávní německé televize, minulou neděli 10. v pořadu Berlin Direct uvedli pár zajímavých informací, respektive kritiku na postupy Robert Koch Institut, který funguje tady v Německu něco jako vlastně poradní orgán vlády. A vláda vlastně se řídí daty tohodle z toho institutu. A já tady uvedu například jeden z bodů, který je tam hodně kritizovaný. A pozor, ta kritika nepřichází od nějakých konspirátorů nebo od nějakých prostě lidí bez, řekněme, patřičního vzdělání. To jsou všecko opravdu profesoři medicíny a tak dále. Takže jeden z těch bodů kritiky jsou uváděné počty nakažených. A to bez ohledu na počty provedených testů. Protože například tu kritiku tam vznáší profesor Gerd Gleske, což je vědec v oboru medicíny na univerzitě v Bremen. A on uvedl v té reportáži,
že ty počty nakažených nebo v tom srovnání s těmi počty těch testů, tak jsou naprosto zavádějící a nepřesné. A potom tedy pokračoval dál, vysvětloval tam, že vlastně díky tomuhle tomu těm nepřesnostem se šíří vlastně panika, protože v podstatě ve finále nikdo nic neví a ty další vědci nemůžou na těchto z těch datech hlavně, a to je nejdůležitější, stavět dál svoje výzkumy tím, že jsou nepřesné. No, další zajímavou, velice zajímavou věcí jsou, nebo bodem kritiky, jsou počty úmrtí na koronavirus, které jsou uměle zvyšovány. A kritika tady přichází zejména od patologů, kteří samozřejmě určují příčinu smrti. A ti patologové se také dotazují, a kolik v uvedených oficiálních počtech je uvedeno na COVID skutečně zemřelých osob. Protože profesor Klaus Püschel z Hamburského institutu pro soudní medicínu, a on je taky mimo jiné šéf vlastně těch patologů v Hamburku, tak on se pro ten pořad Berlin Direct na CDF, ale i pro další televizi veřejnoprávního konzorcia NDR, tak ten poskytl reportáž, kde uvádí, že Hamburg, tedy jako jediná spolková země německá, prováděla vlastně od začátku pitvy u všech zemřelých lidí. A on tam uvedl, že ano, samozřejmě, že tam měli lidi, kteří měli v sobě ten virus, ale na ten virus jako takový nezemřeli. Vždycky to byli lidé, kteří patří do těch takzvaných ohrožených skupin. To znamená lidé, kteří měli nějaká jiná onemocnění ještě k tomu covidu a nebo jiné zdravotní komplikace. A uvedl tam, že nejčastější případ jsou srdeční komplikace, kdy s nedostatečným průtokem krve, tuším, do srdce. Já nejsem lékař, jo, takže to. Ale ty srdeční komplikace tam uvedly jako nejčastější případ. A tahleta kritika tedy přichází z mnoha lékařských a odborných směrů. Jo. Takže takhle informujou německá média. Ovšem, jakmile se dotknete Billa Gatese, tak jste veřejná mrtvola, protože ten je svatý a na toho se nesmí sahat. Tak, několik připomínek. Ta akce proti kardinálu Viganovi, tak ta je hlavně z toho důvodu, že on je velikým kritikem papeže Františka. Ano. O němž tvrdí, že je lžipapež a že je tam dosazený za jedním účelem, a to je zlikvidování křesťanské víry, křesťanství jako takového. A on je těmi správnými, tedy hluboce křesťansky věřícími preláty duchovními, vysokými biskupy, kardinály, tak je považován za pravého papeže, právě Vigano. A tím pádem to je, řekl bych, takový klín vražený do té katolické církve, která své ovečky nabádá k tomu, aby se nechali tady vyvraždit těmi migranty, nebo znásilňovat a živit je, já nevím co všechno, a on je proti tomu a má zdravý rozum, tak on je i proti tomu šílenství.
To je jedna věc. Druhá věc. Já jsem se bavil, a znova říkám, příští týden za týden, v pátek se o tom budu bavit s odbornicí, paní doktorkou Pekovou. Já mám strašnou radost z toho. Tak, ale dověděl jsem se od tisku a jiných lékařů, že ti lidé, kteří měli nějaké zdravotní problémy a nechytili by koronavirus, tak by žili s těmi problémy celou řadu let. Ano. Ale ten koronavirus jim tu nemoc natolik zhoršil, že na ní zemřeli. Takže otázka je filozofická, ne lékařská. Ten bez koronaviru by ti lidé třeba s vysokým krevním tlakem nebo cukrovkou by tady žili třeba 10-15 let, záleží na věku samozřejmě. Ale ten koronavir to tak zhorší, že ta krev to nestačí, zkrátka to tělo to neunese a zemře. Je na vině ta nemoc anebo ten koronavir? Je to jako u AIDS. AIDS sám o sobě taky nezabíjí. Ty lidé umírají na naprosto běžné nemoci. Jo, třeba na kopřivku, nebo já nevím teďka, ale vím, že je to naprostá ztráta imunity. Ano. A taky by se mohlo říct, ale ten AIDS nikoho nezabije. Ano. Takže takhle se na to potřeba dívat, ale znova říkám, nejsem odborník a jenom mluvím to, co jsem se dočetl někde a slyšel názory a budu se na to ptát právě paní Pekový. On ten profesor Püschel, ten šéf těch patologů z Hamburku, on vlastně říkal teďkon to, co si řekl ty. On tam teda k tomu dodal, že vlastně ti zemřelí, kteří měli v sobě ten koronavirus, tak a měli tedy k tomu i jiná vážná onemocnění, tak že ano, pokud by ten virus samozřejmě nedostali, tak by samozřejmě žili dál. Ale kdyby dostali třeba i jiný závažný virus, takže by v podstatě ta smrt u nich nastala také. Jo? Blíže to nespecifikoval, takže... A to je ta chyba, Zdenku. Jaký virus? Podobný virus je virus chřipky. Jsou lidi, kteří... On myslel jiný ten koronový virus. Jo, koronový virus. Jistě, jo? Ano, ale jo? Tady se jedná o koronavirus jako takový, ale tenhle ten opravdu ty ohrožené skupiny, tedy ty, co mají tyto chronické civilizační choroby, tak ten je tak zdecimuje, že na to umírají. Ale oni na to umírají už zdraví lidi. Já jsem zrovna nedávno, myslím, že včera nebo dneska četl článek o tom, jak zemřel na koronavirus tady v Praze 44-letý sportovec. Nepil, nekouřil, byl naprosto zdravý, všechno. Sportoval, dokonce hodně jezdil dálky na kole, já nevím co všechno. A udělalo se mu špatně, a ta manželka si stěžuje, že si ani nestačili dát pusu na rozloučenou a za dva dny bylo po něm. A byl to naprosto zdravý, mladý člověk. Takže ono to je všechno řekl bych, ví se o tom tak málo, ano. Že je moc brzy na konečné soudy, ale každopádně ti lidé, co tvrdí, že se jedná o chřipečku, že se jedná o já nevím o to, tak ti se mýlí. Je to vážný. Ti kritici z těch odborných kruhů, co jsou tady v Německu, tak já jsem nezaznamenal, že by někdo ten koronavirus popíral. Jo? To jsem neslyšel. To samozřejmě ano. Ten koronavirus tady je. Ten koronavirus samozřejmě existuje, má ty účinky. Tady akorát tím bodem toho sporu je to, jaký skupiny lidí vlastně napadá a pro koho je ohrožující a pro koho v podstatě to riziko a to nebezpečí nepředstavuje. A ti kritici těch nařízení a těch postupů a tak dále, tak ti se shodují v tom, že skutečně ten koronavirus je velice nebezpečný pro ty rizikové skupiny lidí, o kterých jsme se bavili, ale pro většinu společnosti
velký riziko nepředstavuje. Jo, to jsou závěry, které oni prostě, který oni prostě tady samozřejmě mají. A u toho koronaviru, já jsem slyšel ještě jednoho profesora, nebo jedno video jsem viděl, rozhovor ještě s jedním profesorem, tuším, že přímo z Berlína, asi jako nespomínám na jeho jméno, ale to je taky velice zajímavá věc. Tam se ho reportérka ptala, proč v Itálii a ve Španělsku vlastně umřelo tak strašně moc lidí. A já jsem byl úplně šokovaný z toho, co on tam říkal a z toho, co on tam předložil. On tam totiž předložil takovou tabulku, kde byl vlastně jako graficky znázorněný postup léčby jako u nakažených lidí tímhle s tím koronavirem. A představ si, Vladimíre, že jako první bod tam bylo nasazení kortikoidu, aby se uvolnily dýchací cesty a ten člověk mohl dál dýchat. Na ty kortikoidy se nasazují těžká silná antibiotika, která tedy, jak ten lékař tam říkal, tak ty se vůbec na virový onemocnění, jako oni tam nemají nějaký moc valný účinek, vůbec. Ale na tyhle ty antibiotika se nasazují ještě antivirotika, který vlastně se nasazují třeba právě lidem nakaženým při HIV. A on tam řekl, že pokud podle tohohle z toho manuálu v těchto z těch zemích postupovali, tak vlastně tím snížili těm lidem imunitu úplně na nulu, takže ty lidi vlastně zemřeli na selhání imunity. Jako byl to docela velice zajímavý rozhovor. A on tam taky řekl důvod. Ten důvod byl ten, že jak WHO vyvolala tu paniku, tak samozřejmě paniku dostali i ti lékaři, protože oni nasadili veškeré síly pro to, aby zachránili co nejvíce lidí a nasadili vlastně to nejsilnější, to, co měli. Jo? Jenomže teďkon je otázka, jestli nenasadili ty síly až moc. Takže to jenom tak jako okrajově. A ještě jednu, jestli abych nezapomněl, ještě jednu takovou celkem pozitivní zprávu mám. V médiích proběhla jedna taková celkem krátká zpráva a tam se psalo o tom, že proč na západě lidi vlastně, nebo je více obětí na ten koronavirus, než na východě. A jedna z uvedených teorií, která tam byla, je ta, že východní státy měly vlastně za doby socialismu nebo za těch minulých režimů měli velice kvalitní očkování proti všem různým typům takových těch nemocí. Ano. Kdežto na tom západě ty vakcíny stály za dvě věci. A proto je možný, že ty lidi na tom západě jsou vlastně k nemocem více náchylnější než ti dobře oočkovaní z toho východu. Takže to je jenom taková doplňující zpráva, na kterou jsem narazil. Ale to je pravda, já jsem to taky četl tady u nás, teda ne v Německu, na německých serverech, ale u nás. A četl jsem v překladech to vyjádření. Tady totiž ty státy bývalého socialistického bloku si vyráběly velice kvalitní séra. Byly vyráběny za účelem opravdu pomáhat lidem proti nemoci a ne jako na západě kvůli farmaceutickým lobby, kdy se dělají séra na to, aby ty lidi onemocněli a oni je dalšími a dalšími jinými a jinými léky zase léčili. Jo? To znamená, že tady v těch socialistických státech se očkovalo povinně proti tuberkulóze. Říkalo se tomu, že se kalmetizuje. Měli jsme velmi kvalitní sérum, tu vakcínu.
A četl jsem, že právě proto, že jsme byli kvalitně oočkovaní, tak proto je tady mnohem menší úmrtnost a je to vidět podle statistik i ve východních zemích německých, bývalém NDR, kde ano. Je řádově nižší úmrtnost a nemocnost při stejných opatřeních než na těch původních západoevropských spolkových zemích. Ano. Takže je to tím, ano. Asi tím kvalitním očkováním. Proto si toho média taky právě všimli, že tam byl ten rozdíl mezi západním Německem a východním Německem. Mhm. Je to tak. Je to tak. A jenom poslední otázka, vy jsi mi neodpověděl, že se tam chystá, jsem se dočetl, velké demonstrace proti tomu povinnému očkování. A ano. Co na to média říkají, jestli vůbec to tam taky říkají, že tam už někde proběhly dokonce ty demonstrace, nebo jestli tak. Se to tutlá veřejně? Tak média o tom přinesou zprávu, ale oni samozřejmě snižují, jak to známe, snižují ty ano. Počty těch účastníků. Co je zajímavé, tak u těch demonstrací tady vznikl jeden obrovský fenomén, kterýho se všichni vlastně, co jsou u moci, bojí. A to ten, že i když média ty demonstrace přisuzují pouze v uvozovkách pravicovým radikálům, neonáckům, fašistům a těmhle ctěm, tak to není vůbec pravda, protože ty demonstrace, na nich se scházejí jak levičáci, tak pravičáci, jak konzervativci, tak liberálové a v podstatě se děje to, co už jsme taky několikrát říkali i u tebe v rádiu, že Němci půjdou nebo se zvednou v momentě, kdy se jim šáhne na životní úroveň a na peníze. A vlastně to je ten druhý obrovský důvod toho, proč ty demonstrace jsou, protože lidi samozřejmě přicházejí o obrovský peníze a oni mají strach, že jim ta životní úroveň a ty příjmy a tyhle ty věci klesnou. A samozřejmě důkazem už je toho jenom to, že ve Stuttgartu, v jednom z nejbohatších německých měst, proběhla vůbec početně největší demonstrace. Seznam CZ, ten uvedl 5000 lidí, ale Seznam to je žumpa nejhoršího kalibru. Ano. Těch lidí tam bylo 10 000, ale přihlášených na tu demonstraci bylo 50 000. A teďkon na víkend organizátoři už uvedli, že mají přihlášenýho 500 000 lidí. Na tento víkend. Takže tady opravdu, co se týče těch demonstrací, tak ano. Tady těch důvodů je několik a ty zásadní jsou prostě strach z těch vakcín a samozřejmě s tím spojený další potom ta totální kontrola, protože tady teď chtějí vymýšlet pořád tu aplikaci do těch mobilních telefonů, kterou chtějí tenhle měsíc spustit, ta by dokonce měla dělat to, že by měla kontrolovat, jestli lidi mají od sebe odstup 1,5 metru. Ano. To je něco neuvěřitelného. Plus teda tohleto. No a ten druhý bod zásadní je ten, co jsem teď říkal. To znamená ten strach vlastně z té budoucnosti, z té ekonomické situace a tak dále a tak dále. Tak Zdenku, my si teďka dáme do 4:09 přestávku. A potom, vážení posluchači, budete moc i volat, píšete SMSky už teď, ale budete moci volat na telefon, známý telefon 731 720 756 a my se na vás budeme těšit. Takže ano. Teď si dáme do 4:09 přestávku a ve 4:09 se budu Zdenku opět těšit na slyšenou. Já se taky těším na slyšenou. Tak máme po přestávce a já volám do Berlína Zdenka Chytru. Slyšíme se, Zdenku? Ano, Vladimíre, já tě slyším velice dobře. Ještě jednou pěkný večer. Já tobě taky přeju hezký večer a jedeme dál a jdeme rovnou na otázky od posluchačů, protože jich je hodně. Tak no, abychom jich odpověděli co nejvíc.
Pokud by byl čas ještě, tak mám ještě jedno téma, ale teď dáme přednost našim posluchačům. Ano. Tak první. Zdravím do studia. Dnes jsem četla na iDnes, že Lavrov vyzval obnovit památník Koniva na základě závazku ze smlouvy z roku 1993 a prý je dětinské české vysvětlování, že o odstranění rozhodl na místní úrovni jakýsi starosta. Pane Chytro, má Lavrov pravdu a jak si myslíte, že tato kauza dopadne? Druhá otázka. Jak vidíte budoucnost Evropské unie po koronaviru? Moc děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání. Hana z Jižních Čech. Mm-hmm. Tak já zdravím paní Hanu. Co se týče kauzy kolem sochy maršála Koněva, tak abych řekl pravdu, já to sleduju spíš tak jako okrajově, protože na to nemám moc právě času, ale tam to bude muset podle mýho názoru vyřešit soudy. Jestli má Lavrov pravdu, nemá pravdu, jestli je to památník, který se vztahuje na takový nebo makový zákony, to já opravdu nevím. Takže to je moje odpověď k tomu památníku a myslím si, že to nakonec ty soudy budou řešit. A na tu druhou otázku... Jak vidíš Evropskou unii po koronaviru? Jo. No, to se ještě uvidí, protože jak jsme se zmiňovali v první části toho pořadu, tak i sám George Soros, velký Soros, má strach o osud Evropské unie a ono bude záležet hodně na tom, jak se, podle mýho názoru, jak se Evropské unii podaří zachovat životní a ekonomický standard v Evropě. Samozřejmě, pokud se ekonomicky toho nic moc nezmění, tak většina lidí prostě zase zůstane, řekněme, k tomu laxních. Ale pokud se lidem ta ekonomická úroveň sníží a nebo opravdu brutálně spadne, tak potom vidím osud Evropské unie velice špatně, protože si myslím, že se velice rychle rozpadne. Tak já teď jemu telefon a potom se vyjádřím k paní Haně. Tak dobrý večer, slyšíme se? Těším, my se neslyšíme nějak, já to musím... Tak, neslyšíme se, nedá se nic dělat, zase mi přestali fungovat telefony. Je to problém. Někdy to chodí, někdy to nechodí. Já vás slyším. Takže to je výborně, jo. Výborně. Tak povídejte. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Chytro, u telefonu Mirek Suchopár z Felberku. Mm-hmm. A vy jste se tam bavili o strachu Němců z budoucnosti ze životní úrovně. Já tato slova můžu jenom potvrdit. Dneska jsem se bavil se šéfem a když to hodně zkrátím, tak všechny ty dopady po tom koronaviru, tak on očekává, že ke konci roku a průběhu příštího roku, že dojde k velkým revoltám. A jednak je to tím virem a je to daný i tím, tou situací s migrantama. Tady ta averze vůči migrantům je čím dál tím silnější. A ještě mi říkal šéf dneska, podívej se, vláda nám lže. Jaký na to máte vy názor, pane Chytro? Děkuju pěkně, přeju vám hezký a příjemný večer. Naschledanou. Taky děkuju, naschledanou. No, můj názor je úplně stejný jako názor vašeho šéfa, protože já mám taky šéfa, ten má taky úplně ten samý názor. A samozřejmě, že ta recese přijde, je zřejmě nevyhnutelný. A už dneska jsem právě taky sdílel video, kde ve středu například v několika městech německých demonstrovali autobusáci. Oni přijeli autobusy do měst a normálně tam demonstrovali i s těma autobusama, protože prostě jim jdou náklady, neuvěřitelné náklady
to, co jim vláda poskytne, tak jim nepokryje ani ty náklady na to živobytí. No a samozřejmě se dostávají do obrovských existenčních problémů. Takže takhle. Tak já se vyjádřím k paní Haně ještě o tomu Lavrovovi. Zaprvé já jsem přesvědčen o tom, když jsem si přečetl tu smlouvu, kterou podepsal Havel s Jelcinem, že se to týká nejenom hrobů, ale i památníků. A protože ta socha tam stála od roku 80, tak v podstatě se jednalo o, bylo to zařazené do té smlouvy. Tak to je jedna věc, takže ten starosta na to neměl právo a je to ostuda našeho ministerstva zahraničí a vůbec i premiéra a vlády, že se k tomu nepostavila chlapsky. Na druhou stranu, když se znova ozvali z ruské strany, konkrétně Lavrov, tak dcera nebo vnučka maršála Koněva prohlásila, že po zkušenosti s Prahou 6 by nechtěla, aby se znova obnovoval pomník jejího dědy, maršála Koněva, na Praze 6, protože nemá jistotu, že za pár let by se to znova neopakovalo. Mm-hmm. A co se týče té unie, řekněte to velmi správně, ale já jsem nedávno četl, že je předpoklad, že díky světové ekonomické krizi, která neže nastartuje, ona už tady jede, ano. Takže spadne v Evropě ekonomika až o 6,2%. A to se projeví zaprvé tím, že firmy nebudou mít dostatek peněz na výplaty, to znamená, že se nebudou zvyšovat výplaty ohledně vzhledem k tomu, k té inflaci. Mm-hmm. Ta poroste. A za druhé, enormně se zdraží všecko, jak by řekl Bilak. Ano. A především potraviny, protože ve spojení s největším, nejhorším suchem za posledních 500 let, což není vůbec v otázce zeměkoule jako takové nic podivného, vždycky to tady bylo, tak teď to bude ještě horší, protože nejsou peníze na závlahu, nejsou peníze na dělníky, nejsou peníze na osivo a na tak dále. Dnes, letos jíme to, co bylo zase to v loni. Co bude příští rok, si nedovedu představit, ale podívejte se, jak lezou ceny potravin a ovoce zeleniny nahoru už teď. Já můžu potvrdit, že tady v Německu teda rapidně taky. Opravdu je to hodně, hodně znát. A tím se v podstatě naplňuje ten scénář nového světového řádu, který počítal s globálním schubnutím obyvatelstva. A řekl si velice správně, Němcům nevadí nic, ale jakmile se jim šáhne na peníze, tak je zle. A teď se jim na ty peníze šáhne, protože zkrátka ten stát nebude mít tolik peněz na to, aby se měli stejně, jako se měli před koronavirem. Takže tak, jdeme dál. Dobrý den, jak je možné tak extrémně malá úmrtnost v Německu vůči ostatním státům, ptá se Martin od Brna. No, tak na to jsem četl spoustu článků, nebo několik článků, ale vědecky, ono totiž to, ty vědecké autority, ty systémové, tak oni na všecko ve finále odpoví, my nevíme. A tady se to přisuzuje mnoha věcem, ale jako tu přesnou příčinu, to prostě nikdo neví. Víte, já odpovím trošku jinak. Já se vrátím k tomu pořadu Berlin Direct z minulý neděle na ZDF, a tam proběhla ještě jedna velice zajímavá informace. A to ta, že ty opatření, které se tady zavedly v Německu, tak se zavedly v době, kdy ta křivka té nakažlivosti, doufám, že to teď říkám správně, tak klesla pod 0,1, tuším, nebo pod 1. Ty víš, Vladimíre, určitě o čem mluvím. Ano, v českých médiích je to taky. Jo, prostě byla
na úplně minimální úrovni. Jo? A diváci, nebo tedy posluchači, pardon, si určitě někteří pamatují, nebo viděli moje videa, kdy já jsem tady chodil po Berlíně se zakrytou pusou šálou a tady byly mraky lidí po ulicích a nikdo zakrytej nebyl. A žádná apokalypsa se nekonala. Dokonce, k tomu ještě doplním, že teď koncem četl taky další článek, ve kterém se psalo, že vlastně v tom období těch opatření spousta lékařů a zdravotního personálu z německých nemocnic si vybírala náhradní volna, dovolený, protože prostě v těch nemocnicích nikdo nebyl. Ty nemocnice byly prázdný a nebyla tam žádná práce, protože oni nesměli přijímat jiný pacienty, kromě těch výjimek, že jo, než ty s tím koronavirem. Takže tady, ano, je to pravda, ty u těch úmrtí je tady hodně, hodně málo, ale oni to nejčastěji přisuzují tomu, že Němci jsou disciplinovaní a že Němci teda, jako když se jim doporučilo, aby zůstali doma, tak zůstali doma. To je takovej nejčastější důvod. Veřejně prezentovaný. Já bych k tomu dodal ještě, že jsou dva typy států. Jedny státy, kteří chtějí, nebo které chtějí zvýšit strach u lidí, protože se mnohem lépe ovládají, ano, tak to nazveličují. A druhý typ států, to jsou třeba státy, které opravdu to tam řeknou, jako třeba Spojené státy, tam těch úmrtí je hrozně moc, je to úplně až děsivé, kolik je tam úmrtí přičítaných koronaviru. A na druhou stranu máte státy, jako je Severní Korea, která říká, že se jí koronavirus naprosto vyhnul, že tam ho vůbec nemají. A ono to je izolovaná země, nicméně ten obchod tam probíhá, tak já jsem přesvědčen, že tam ten koronavirus bude taky. A další věc, vzpomeňme si jenom, jak to vypadalo zpočátku ve Švédsku, které tomu nechalo volný průběh. To má v průměru stejně obyvatel jako my. A tam dneska už začali přiznávat, že tam mají asi trojnásobně, no daleko víc, tam mají už mnohonásobně vyšší počet úmrtí, než tady máme u nás, když my máme tady necelých 300. Další taková země byla Brazílie, pravda, Brazílie má 210 milionů obyvatel, kde tam nedělali vůbec nic a zpočátku říkali, že to bylo, že to je humbuk, a dneska na tom jsou velice špatně, tam začají umírat houfně lidi. A další zemí, která se na to úplně vykašlala, je Bělorusko. A z Běloruska také vůbec nemáme informace o tom, kolik lidí je nemocných, kolik lidí zemřelo, jak to tam probíhá, protože tam se v podstatě neudělalo vůbec žádné karanténní opatření. Takže... Já bych k tomu doplnil ještě jednu zajímavou zemi a tou je Belgie, protože belgické ministerstvo zdravotnictví přiznalo, a má to i na svých webových stránkách, že do počtu těch zemřelých započítávají úplně všechny lidi, i ty, co na koronavirus co koronavirus ani neměli. Jo? Takže že oni prostě do těch statistik, těch zemřelých na koronavirus, započítávají i lidi, kteří prostě se s tím koronavirem ani nepřišli jako nějak do styku nebo tak. Takže ono to záleží opravdu země od země, ono je to závislý taky hlavně na tom, jaký mají politický vedení, protože ta krize je hlavně politický téma. A vidíme to i tady v Německu, i všude, že i ti lékaři jsou hodně ovlivňováni právě politiky. Jo? Opět jsme tady na tématu politická korektnost, takže politicky korektní lékaři jsou na špici. Teď on tady z jednoho berlínského, tuším, že z Virchow Klinikum, nějakého virologa, tady udělali celebritu, protože ten
ten prostě zpívá podle toho, jak si to Merklová přeje, ale říkám, ty právě tyhle ty, řekněme, kritický hlasy, nebo ty hlasy, víte, ona ta kritika není jenom o tom, že někdo něco dělá špatně, nebo že se něco dělá špatně. Ta kritika je hlavně o tom, že tyhle ti odborníci potřebují ty správná data k tomu, aby mohli kvalitně odvést svoji další práci a kvalitně odvést svůj další výzkum. Jo? A to do dnešního dne bohužel nemůžou, protože ty data jsou prostě všecky špatně. A to se vracím vlastně na začátek. Každá země si to dělá jinak a ovlivňují to hlavně politici, kteří prostě dávají ty politické rozhodnutí. Naprosto si to řekl správně. A ještě jedna věc tady zděnkuje. Já tvrdím vždycky od začátku této pandémie, protože jestliže to jsou lidi, kteří říkají, že se nejedná o pandemii, protože tam ten počet neodpovídá pandemickému počtu. Já tu pandemii vnímám tak, že to je, že ten virus napadl všechny světadíly. Kromě Antarktidy, tam jsem zatím nečetl, že by tam někoho, že by se tam někdo objevil, ale taky tam udělali jednu opatření. Tam teďka měla být, tam je americká stálá stanice polární v Antarktidě a teď právě tam měli přiletět, vyměnit tu posádku a právě díky tomu koronaviru jim oznámili, že hold mají smůlu, ale že je tam nechají ještě díl, až ten koronavir, ta ataka velká až projde. Takže tam se to zatím nedostalo. Tak, ale hlavně, každý stát má rozdílný počet testovaných. Ano. A my tady vidíme počet těch nemocných, ale mělo by se vždycky říct z těch, kteří jsou testováni. Protože já už jsem někde četl, že spousta lidí ve Velké Británii a v Spojených státech umírá doma, protože se nedostanou na testy a než se jim dostane pomoci, tak už je ten covid tak rozjetý, že už jim není pomoci. Jo, takže ty počet onemocnění by se muselo vždycky říkat z těch, kteří byli testováni a kteří byli objeveni, že jsou nemocní. Ano. Takže tak to asi je. Ale fakt je ten, že na to, že Němců je 80 milionů, tak tam mají poměrně malý počet těch obětí. To je pravda. A ještě k tomu jenom takovej dodatek. V Německu byly tyhle ty opatření, ty roušky a tak dále, zavedeny až po několik týdnů potom, co byly zavedeny v České republice. Jo? Takže to je taky takovej zajímavý ukazatel. Ano. Navíc ještě si pamatuješ, už jsme se o tom tady bavili minule, že když jsme zavedli jako jeden z prvních států ty velmi přísné, tak ne úplně nejpřísnější karanténní opatření, tak nám Ursula von der Leyen lála, jo, protože jsme zavřeli hranice, což je proti ideím Evropské unie volného pohybu osob, zboží a kapitálu a my jsme si to dovolili zavřít. Ano, takže ano. Tak by si měla přečíst Lisabonskou smlouvu, protože ta umožňuje všem členským státům v případě potřeby na 6 měsíců uzavřít svoje hranice. Takže ona je prostě, no je to lála, no. Ano, ano. Na největší sranda Zdenku je, že ona potom řekla, omlouvala se, a řekla, že oni jsou přeci laici, takže tomu nerozuměli. Kdo jiný by se měl obklopit týmem opravdových odborníků, expertů na cokoliv, protože mají z evropských obyvatelů Evropské unie tolik peněz, že je vyhazují hrstmi. Ano. A oni je nemají. A druhá věc mě zarazila. Každý, kdo vystudoval lékařskou fakultu, a Ursula von der Leyen je vystudovaná lékařka, i když to prej nikdy nedělala, tak by měla něco ten lékař o tom vědět.
Ale zase na druhou stranu, když se podíváme na Hřiba, tak se není divu, že paní Lejnová se považuje taky za... Ano, máš naprostou pravdu. Tak jdeme dál. Jdeme dál. Pane Chytro, považuji za chybu naskakovat jim na tu promořovací oblbovačku. Úmrtí s koronavirem. Pan Kapal to vysvětlil perfektně, myslím. Podle mého ta oblbovačka slouží korporacím, aby otroci jeli dál, jako by se nechumelilo a oni nelehli. Tak i tak, návrat ke světu před krizí je iluze. Svět se změní. Ano. Zatím toho využívají nejvíce psychopati a asociálové v rámci EU. Snad se to včas otočí. Nemyslíte podobně? To je otázka na tebe. Zdraví Petr z Dětkase. Ano, já také zdravím Petra. Já to samozřejmě, já to nemyslím podobně, já to myslím stejně. Já jenom upřesním znova ten můj názor, který jsem si udělal díky tomu, že hlavně, že neposlouchám politiky, ale poslouchám teda ty odborníky a diskuze s nima. A můj názor je jasný. Co se týče promořování, tak ono ani není žádný promořování, řekněme, moc nutný, protože pokud se odborníci, a já jim věřím v tomhle, shodují na tom, že ten koronavirus je velice nebezpečný pro ohrožené skupiny lidí, tak jsem proto, aby se ta ochrana hlavně zaměřila na tyhle ty lidi. Ale jsem skeptický k tomu, aby se omezili vlastně úplně zdraví lidi a ještě ke všemu, pokud ty počty těch nakažených jsou tak malý. Já to uvedu příklad, kdyby v České republice bylo, já nevím, 500 000 lidí nakažených, tak jako samozřejmě, tak tam bych to vztáhnul na celou jako republiku. Ale ty počty jsou prostě tak malý, že já nevidím ty zdraví, normální lidi, proč by měli být, řekněme takhle, omezovaní. Nehledě na to, že co se týče roušek, tak jako bezvadný všechno, já i souhlasím s tím postupem, co udělala vláda a ty opatření a tak dále. Ale já chci jenom prostě říct, že jako už to trvá dlouho a tím, že se ta pandemie jako nerozšiřuje, protože ty počty těch nakažených stoupají díky tomu, že stoupají počty hlavně těch, řekněme, testů. Ale nestoupá s tím přímo úměrně nějaká úmrtnost, jako že by se navyšovala furt. Jo? Takže já si myslím, že bychom měli chránit tyhle ty skupiny, které jsou opravdu ohrožené, ale ten zbytek jako by mohl normálně fungovat dál. A k těm rouškám jsem chtěl říct, že teďkon, jak začíná pěkný počasí, tak já si i tady všímám, hlavně starší lidi, že oni jak mají ty roušky na sobě, tak oni jsou malátní, oni se potácejí, oni s tím mají obrovský problémy a tím, že do sebe vdechujou ještě CO2, který vydechujou, tak, a to jsem slyšel taky právě od nějakého doktora, že tady může hrozit to, že přijde sice druhá vlna, ale ne koronaviru, ale vlna nemocí, které budou způsobeny tím, že díky těmhle těm vlastně opatřením lidi budou mít natolik oslabenou imunitu, že se na ně chytne v podstatě všechno. Jo. Takže ono je to potřeba brát takhle. Ale jako já rozhodně nejsem proti tomu, aby se řeklo, teď se bude všecko promořovat a tak. Jo, ale já jsem proto, aby tam byla zachovaná ta struktura, kdy opravdu tyhle lidi, kteří jsou ohrožení a opravdu by je to mohlo velice, řekněme, na životě nějakým způsobem ohrozit, tak o ty, aby těm se hlavně věnovala ta pozornost a ta péče. Já řeknu jenom svůj názor. Příklad, my jsme minulou sobotu, bylo přes 22 stupňů k nádherně, tak jsme se Soňou jeli se podívat
na Soutoklavé jízery. Nakonec jsme k němu nedošli, protože tam zakázali jezdit auta, bylo to tak strašně daleko jít pěšky, ale to je vedlejší, bylo tam nádherně teda. Krásný, ale šli jsme po takové cestě, takové podél Labe, na pravé straně les, louky, a potkávali jsme tam většinou cyklisty. Ty roušky většinou neměli, ale pak jsme tam poslali, potkali jít pěšky, my jsme ty roušky, když jsme tam byli sami dva, tak jsme je sundali na krk, protože se v tom špatně dejchá, máš pravdu. No samozřejmě. Se v tom špatně dejchá. A parodii bylo, když tam jela starší paní, tak 60, a manžel o něco starší, jeli na kole a sotva dejchali, protože měli roušky. A to považuji za imbecilitu. Já osobně se domnívám, že venku, navíc když fouká větří, takže ty roušky by se nosit nemusely, ale naprosto souhlasím s tím, že by se měli chodit tam, kde je vyšší koncentrace lidí, do obchodů, do MHD, a na úřady a tak dále. Jo, ale tak, prosím. Tak, já jenom, dobře, že o tom, Vladimíre, mluvíš, protože to je přesně ten rozdíl mezi Českou republikou a Německem. Tady se nikdy v Německu, nebo aspoň tady v Berlíně, ona si to, ta spolková země, každá dělá po svém, ale nezaznamenal jsem snad kromě Bavorska, tady nikdy nebyl nařízení takový, že se roušky musí nosit úplně všude. Tady, když zavedli tu povinnost nosit ty roušky, tak ji zavedli právě, jak jsi říkal, v prostředcích městské hromadní dopravy a v obchodech, kam lidi chodí si nakupovat. Ale jako když jde člověk po venku, jako po chodníku, po ulici nebo tak, tak tady ty roušky nejsou vůbec povinný a v podstatě ani nikdo nenosí. Jako když jde po chodníku nebo jo, na ulici. Protože Němci, oni jak jsou, řekněme, disciplinovaní, tak oni skutečně se snaží udržovat ten odstup. Oni si na to dávají pozor, jo, takže oni se netlačí na sebe a v podstatě to ani nedoporučují právě lékaři, protože naopak ten, řekněme, čistý vzduch a kyslík jako to tělo potřebuje pro to, aby mělo dobrou imunitu. Jo? A to, co nepotřebuje, tak je právě to vdechovat prostě dlouhodobě to, co člověk vydechne. No. A ještě bych dodal jednu věc. Člověk potřebuje ke zlepšení imunity vitamin D a ten dodává tělu sluníčko. Víš, Vladimíre, já myslím, že se ten vitamin jmenuje D12, nejsem si jistý, ale myslím, že to je D12. To je snad nejdražší vitamin vůbec, který je. Jedna injekce stojí několik tisíc korun. A kdyby tenhle ten vitamin byl dostupný pro lidi, tak myslím, že bychom dneska ani žádný koronavirus možná řešit nemuseli. Ano, protože ten vitamin D je jako hlavním vitaminem, který podporuje imunitu. Tak teďka tady vezmu telefon, protože volá Pepa ze severu, tak... Je, Pepa. Pepo, já vás vítám, dobrý den. Já taky, dobrý den. Ano, ještě se to řekl hezky, pane Kapale, je venku světlo, my tady máme mráčky, takový protrhaný, je opravdu den. Zdravím Zenečka, dobrý večer. A jenom tak rychle, souhlasím s váma. Já Dčko teda mám pro děti, to jsou takový vitamínky oranžový, mám to v takovým, a já beru jodikal jako dospělej a jednou denně a jenom chci říct příběh z Německa, jo, já mám Zdenkou bývalou tchýni, ona je Romka, jo, protože já nejsem rasista, aby zase lidi mě tady nenapadali, ale chci vám říct ten příklad. Normálně v téhle době karantény ona bydlí pouze za hranicema v Německu, jo, dejme tomu 30 km od hranic
ale normálně celníci ji pustili na 2 hodiny. Chápete, že jenom na 2 hodiny ji pustili, ať může jít za rodinou. A do 2 hodin se zase musela jakoby přejít ty hranice. Ale jaký to má teda ten smysl, to opatření, když člověk vlastně nevíme, jestli byl nakažený nebo byla nakažená, ale má možnost na 2 hodiny se dostat do naší země a za 2 hodiny zase zpátky. No tak aby nepotřebovala papír, protože oni po ní chtěli původně papír, že je zdravá, že jo, koronavir, ten neměla a na základě toho, že ji neměla, tak ji normálně na 2 hodiny pustili do Čech. Jo, takže vemte si, že ty hranice jsou tím pádem volný jenom pro určitou sortu lidí. Ano, ano, je to nesmysl. Pro nás ne, určitě. Pro nás tyhle opatření jsou jenom buzerace a nedej bože likvidace. Jo, protože je to šílený. No já vám říkám jenom můj příklad osobní, co jsem Pepo, z rodiny Pepo, zažil. Díky. Také to je. Díky za taky, to. Mějte se moc hezky a krásný pořad. Taky. Chci poděkovat za... Jo, díky, zdravím, Pepo, díky. Ahoj, Zdenku. Ahoj. Dobrou noc. Tak, to byl Pepa ze severu a já tady mám... Já jenom, jestli, než to přečteš, Vladimíre, tak jenom krátkou informaci. V Německu se domluvila spolková vláda se zemskými vládami, že otvírají hranice a že už tam nebudou kontroly na těch hranicích, jenom namátkový, ale je tam výjimka s tím, že vlastně, a že se ruší karantény 14 denní, ty jsou zachovaný jenom pro lidi, kteří přicestují mimo Evropské unie, ale je tam ponechaná možnost ještě těm vlastně spolkovým zemím, aby si případně ty karanténní podmínky sami korigovali a určovali. Takže to je jenom tak pro doplnění to, co říkal Pepa. Tak a teďka tu SMS-ku. Vladimíre i Zdenku. Až mě překvapuje, jaký přesný vhled do problému jako laik máš. Promiň, že tykám, to je na tebe, Zindo. Aha, mám mě to nevadí. Mám to od stolu ve Velké Dobré. On tam totiž Pepa Žižka seděl s tebou. Já si ho pamatuju a zdravím ho. Pamatuju tak, on tady píše, vím, Zdenku, že si nás nemůžeš pamatovat všechny, ale ve tvém případě by to byla pro mě obrovská čest a Vladimír by ti to mohl potvrdit. Což potvrzuju. Jo. Ale já si pamatuju. Takže k věci. Koronavirus je nyní hlavně problém lidské imunity a přístupu k ní. Věřím, že to doktorka Peková potvrdí. Já jsem o tom pevně přesvědčen. Moc zdravím. Doktor Josef Žižka, České Budějovice, lékař. Tak. No, já jsem o tom taky přesvědčený. Opravdu, když má člověk silnou zdravou imunitu, tak ten koronavirus ho prostě nějak jako neohrozí. No. Tam je problém právě u těch ohrožených skupin. A víš, co je největší sranda? No. Že se vyjádřil jakýsi francouzský profesor a náš to potvrdil na Bulovce, že nejsou případy, kdyby koronavirus zaútočil na kuřáka. Strašně se proti tomu ohradilo WHO, protože oni přeci dlouhodobě bojují proti kouření. A najednou tam jakýsi profesor z Francie, a potom to náš lékař z Bulovky, řekne, že je zajímavé, ale že tam mezi těmi zemřelými na následky COVID-19 nebyl ani jeden kuřák. Vždycky to byli nekuřáci. Je to zajímavé. A teda, jako já jsem silnej kuřák, ono je to o mně známo. A já taky. A pozor, já mám od malička, vlastně od narození, protože jsem z dvojčete, tak já mám oslabenou imunitu. Já jsem hodně náchylnej právě třeba na angíny a záněty středního ucha, tak. Takže teoreticky jako taky bych měl spadat do té skupiny ohrožených vlastně lidí, ale já upřímně řeknu, já se nebojím. Já se nebojím toho koronaviru tak,
jako mám panickou hrůzu z té možnosti toho povinného očkování. Jo, to říkám zcela otevřeně. Já taky. Takže teď se slyšíme se, mám tady nějaký telefon. Mm-hmm. Tak pán už to vypnu, nebo paní. Neslyš, takže já mám další SMSku. Hezký večer, pane Vladimíre, ahoj Zdeňku. Moc děkuji za skvělý pořad, výborné informace, za které děkuji Zdeňkovi. Pro posluchače, který volal ohledně jeho šéfa. I já tvrdím to samé, co jeho šéf, má pravdu. Pane Vladimíre, chci vám poděkovat za to, že se vám podařilo dostat do Svobodného rádia paní doktorku Soňu Pekovou. S pozdravím a přáním hezkého večera vám oběma ve studiu a všem posluchačům Svobodného rádia přeje Leoš Budský. Tak to nebyl dotaz, tak vemu ten telefon teď. Ano. Tak, dobrý večer, teď se slyšíme. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se velmi dobře. Já chci vás jenom upřesnit. Pan Zeměk mluvil o tom vitaminu D, je to D3. A, dobře. Pokud bych chtěl nějaký informace o tom, tak si čukněte na Robert Franz, spousta videí. Mm-hmm. Vypadá jako Rasputin, ale ty informace jsou docela, bych řekl, důvěrohodný. Tak vám přeju hodně štěstí. Naschledanou. Děkuju. Díky moc. Naschledanou. Takže D3 je ten vitamín. D3. Mm. Tak jinak ano, pane Leoši, vracím se k vaší SMS. Já jsem velice rád, že mi paní doktorka přislíbila účast příští týden v pátek a moc se na to povídání těším. Pana se sice bála, že už bylo řečeno vše, ale já jsem ji ubezpečil, že budu mít tolik otázek, že nebude vědět, jo, na kterou. Já jsem taky odpovídat. Strašně rád, strašně. Takže příští týden. Ano. Máme tady další SMSku. Pánové, díky za pořád. Chtěla bych se zeptat, jak, a to je téma, jak karanténu drželi imigranti, jak ti ovlivňují statistiky, jsou vůbec zachycení? Nízký počet úmrtí dle mého odpovídá způsobu statistiky. Slyšela i pořád z Německa úmrtí pouze na covid, nikoliv na další nemoci, jak uvádí ostatní státy, píše Marie. Mm-hmm. Takže oni možná tvrdí, teďka jenom tady v té otázce Zdeňku, že oni do těch statistik nedávají ty zemřelé, které ty si vyjmenoval z těch rizikových skupin a kteří zemřeli zásluhou koronaviru dříve na tu chronickou nemoc, než by byli bývali bez toho. Mm-hmm. Nevím, jaká ta statistika je, ale je to divné, že opravdu tam u vás v Německu je těch úmrtí na rozdíl od ostatních států Evropy tak málo. Je to opravdu zvláštní a ono je dobře právě, že přichází hlavně z lékařských kruhů ta kritika na tu vládu, protože ty data a to, co předvádí Robert Koch Institut, který dokonce pro ten pořad na ZDF odmítl natáčení, tak to je fraška. To je fraška a ty data jsou tady jako opravdu těžce zmanipulovaný. Jo? To jako o tom já jsem 100% přesvědčený. Ale jestli jsou zmanipulovaný směrem dolů nebo směrem nahoru, to já si netroufám opravdu říct. A máš nějaké informace o tom, druhá část dotazu, paní Marie, jaká je promořenost u těch imigrantů? Já jsem třeba dneska četl, že na řeckém ostrově Lesbos se v tom detenčním zařízení ten koronavirus rozšířil neuvěřitelným způsobem. Hmm. Tak jestli máš nějaký... Tady to bylo v Heidelbergu. Tady to bylo v Heidelbergu, to přicházely hodně zprávy, že tam bylo dost nakažených a taky, že se to tam právě šířilo hodně rychle, ale to byla asi tak poslední zpráva, co jsem zaznamenal, co se týče imigrantů v souvislosti s koronavirem, tady v Německu přímo. Tak teď tady, takhle, já jsem přesvědčen o tom, teďka se odkazuji na hlavního epidemiologa WHO, tedy Světové zdravotnické organizace, jestli se mu dá nebo nedá věřit, je jedno, ale on tam prohlásil, že se obávají koronaviru v Africe.
malá čísla onemocnění a úmrtí v Africe jsou především zatím způsobena velmi mladou generací, která velmi mladými generacemi, které žijí v Africe, protože tam je ta, ten věk toho dožití nízký. Mm-hmm. Ale až se to tam rozšíří, tak se obává, tento, dneska jsem to četl, tento epidemiolog, zase jméno si nepamatuju, že by tam mohlo být potom až 50 milionů nemocných. Hmm. A to by bylo tedy na úroveň zdravotnictví, tak by to bylo teda opravdu, opravdu drastický, tak uvidíme. Ale můžu ti říct, že pokud máme ty informace, co tady dostáváme, tak třeba v New Yorku 90% zemřelých jsou Afroameričani a Hispánci, zkrátka nebílí. Ano. Jo. Je to daný asi... Ono je to, pardon, ono je to daný tím, že to jsou hlavně lidi z těch úplně nejnižších sociálních vrstev. Chudí. A jsou to lidi, kteří si neplatí zdravotní pojištění. Jo, takže oni celkově vlastně tu životní zdravotní péči za ten jejich život měli hodně, řekněme, omezenou. I co se týče třeba léků, očkování jiných a tak dále. A právě je to hlavně daný tou sociální a ekonomickou situací právě tyhle stý daný jako komunity. No. Tak, nebo takhle to aspoň psali. Jo? Ano, já vím, já jsem to taky takhle čet. Poslední otázka, protože se nám chýlí čas. Dobrý večer. Nevíte, prosím, co je pravda na tom, že Evropská komise v této době vydala nařízení, o kterém se nehlasuje, na rozdíl od směrnic, podle něhož toho nařízení se migrantům nesmí bránit ve volném pohybu po EU ani kvůli pandemii. Možná proto pustili i toho Afgánce. Děkuji. Karel Rozehnal. Tak víš o tom něco? Ne, mě se na to už někdo ptal, když jsem právě tam sdílel ten příspěvek s tím Afgáncem, ale já jsem na nic takového jako nenarazil. Já jsem někde četl, že nevím, jestli to vydala Evropská komise jako nařízení, protože opravdu o nařízení se nehlasuje, nařízení se plní. To je demokracie, že jo, v podání Evropské unie, Evropské komise. Ale někde jsem četl s ohledem na Itálii, že zatímco Italové nesmějí za hranice a nesmějí tam nikdo z Evropy, tak tam dnes a denně německé neziskovky na těch svých lodích dovážejí spousty migrantů a proti tomu se nemůže nic dělat, právě protože ta Evropská komise vydala nějaký to nařízení, že se musí ty přijímat, protože jinak by se na těch mořích přece utopili. V rámci lidskosti nějak. Takže jo, to možný, je ta německá lidskost zase. Ano, no. Ano. Německá neziskovka Open Eye. Ano, ty to byly. Takže ještě poslední otázku ode mě tady. Jak si myslíš, že dopadne ten rozpor mezi Evropskou komisí a těmi dluhopisy povinně nakupovanými a vyjádřením nejvyššího ústavního soudu Německa, když jsou v rozporu? Já jsem přesvědčený o tom, že to vyhrajou Němci. To by bylo fantastický. Protože v podstatě Evropské unie vládnou Němci a fakticky. A já si myslím, že ona si, Merkelová, když půjde do tuhýho, vezme Uršulu na kobereček a že jí to tam vysvětlí. Jo? Já bych se nebál toho, řekněme, Evropská unie nebo že by si Evropská unie nějakým způsobem vyskočila na Němce. To rozhodně ne. Takže
Já bych tady byl v klidu docela. Právě proto, když jsem četl ten výnos toho ústavního soudu, tak on tam prohlásil, že neexistuje podle německé ústavy žádná norma, která by se nadřazovala nad německou ústavu. Ano. A to je, pokud by to vyhrálo to Německo, tak by to byl veliký průlom, protože náš ústavní soud, ke kterému jsem velmi kritický, tak ten už vynesl několik takových usnesení, že evropské zákony jsou nadřazené našim. A tady by to byl průlom do toho evropského diktátu, který vůbec s demokracií nemá nic společného. Takže moc bych si přál, aby to Němci vyhráli, protože bychom my měli precedens jako hrom. Ano. A my ještě nemáme v Evropské unii, teďkon myslím, tu jednotnou justici, tak jak oni to chtějí, aby ta evropská byla prostě na to ještě úplně ano, není. Ano, ano. Takže, tak jak říkáš, on to bude. On to bude, Vladimíre, precedens. Moc bych si to přál. Díky, že jsi si na nás udělal čas, hlavně na naše posluchače. Velice rád. A já ti děkuju. A děkuji ti i za tvé poznatky, za tvé názory. Moc si tvé práce vážím. No a děkuju moc. Já se zase budu těšit, až se někdy ozvu na další pořad a vidím to tak za 14 dnů, protože se ta situace bude vyvíjet, takže ano. To tak vidím, že za těch 14 dnů bychom se mohli domluvit. Určitě, velice rád, Vladimíre, děkuji ještě jednou za pozvání a já opravdu doufám, že už se brzo budu moct taky dostavit i osobně. Já doufám, že už nám to tak. Víš, já jsem v té nejohroženější skupině. Jo, já jsem tehdy řekl, že jsem nejohroženějším druhem a dostal jsem od nějaký paní vynadáno, že to nemám říkat. Protože já jsem za prvé starý kuřák, mám vysoký tlak jako každý starší člověk, takže opravdu já se toho koronaviru bojím, protože by to bylo možná to poslední, co by se do mě pustilo. Určitě, určitě, neboj se. A to já, kdybych k tobě za tebou jel do studia, nebo to, tak já by jsem si preventivně nechal tohle to všechno jako ne, pojistit. To necháme to, až to potom poleví trošičku, tak to bude, musíme být trpěliví, ale už se na to těším. No, Vladimíre, ono je totiž velký otazník nad tím, co oni vymyslí dál, jo, protože tady na ARD už minulý týden zase strašili tím, že určitě přijde druhá vlna a ta přijde vlna na podzim. Ano. Potom to začala papouškovat Česká televize 2 dny později. Jenomže oni tam nezmínili jenom druhou vlnu, oni tam rovnou do toho dali i třetí vlnu, že přijde. A na konci toho článku napsali, že v podstatě, dokud nebude vakcína, tak to nikdy neskončí. Jo? A jako tyhle ty zprávy mě docela nahánějí hrůzu, ne zase z toho důvodu, že by se bál tolik toho koronaviru, ale toho, co oni prostě s náma jako zamýšlejí dál a do jaký, jak dalece jsou schopni vlastně jako zneužít ty situace. Ano, ano, to je právě to nejhorší. Ten koronavirus je sám o sobě špatný, ale oni, co z toho udělali, tak z toho udělali teror. To je státní teror. Ano. A úplně na závěr, já jsem úplně konsternovaný četl, že si nějakí známí na zahradě grilovali, neměli roušky. Byly to dvě rodiny, které se stýkají pravidelně, každý se navštěvují, to znamená, jako by to byla jedna rodina. A dostali všichni, bylo jich 8 lidí tam bylo, a dostali od policajtů, který na ně vlítli, každý 10 000 pokuty. A to jsem si říkal, tak to už je teda opravdu policejní teror, ale není to policejní teror, oni ty policajti jenom dodržovali to, co jim dal pravomoce Hamáček. To je státní teror, tohle už. Ano. Ano.
Je to tak. Tady v Německu jsou podobné případy, můžu potvrdit. A to je to i mnohem horší. Tady Němci normálně mlátějí lidi a tak, jako to, německý policajti. No, to je strašný. To je právě to, čeho jsem se obával, že ten teror, státní teror, že ten koronavirus jim dal moc. Ano. A dal jim příležitost ho ukázat. Chytí se toho takový Aspen instituťáci, jako je Hamáček. Jo? A já se obávám, že furt budou strašit a blbnout. Ano. Uvidíme. Ano. Uvidíme. Ale já mám to rád historii, Zinku. Úplně na závěr. Něco podobného bylo s tou španělskou chřipkou. I ty roušky se tehdy nosily. Já mám k dispozici fotografie, jak lidi chodili v rouškách všude, jo? Mm-hmm. Před více sto než sto lety. A ten virus tady taky je. Ale zmutoval tak, a jak to mi to říkal právě ten přítel, kamarád Pepa Žižka, ten lékař, co tady psal, tak on říkal, každý ten virus se nebude chtít zabít tím, že hostitele zabije. On bude chtít přetrvat. A tak musí zmutovat tak, jako to udělala ta španělská chřipka, dodávám já, protože ten virus tady je, ale jsou z toho ty běžné podzimní chřipky. Uh-huh. Neustále mutující, které opravdu některé lidi zabijou, ty hodně nemocné, ale pro většinu populace to je jenom nepříjemné onemocnění, z kterého se vyléčí. Ano. A takhle to dopadne, možná věřím s tím koronavirem. Tak, já si to taky myslím. Zdenku, měj se moc hezky a dávej na sebe pozor. Dobrou noc. Taky Vladimíre, dávejte na sebe pozor a hezký večer tobě i posluchačům. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání se Zdenkem Chytrou. No a já teď pustím písničku Karla Gotta, který zpívá o době, kdy jsme takovéhle starosti ještě vůbec neměli. No a potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a budu se těšit opět na slyšenou v neděli 18 hodin při čtení knihy Tomia Okamury o přímé demokracii a bude následovat další část takového populárně historického expozé o starověkém válečnictví a o starověkých bitvách. Takže to bylo ode mě vše.